Nazdar, vítejte u dalšího videa. Tady to bude pozvánka na server. No, tady je spawn, kde jsem já. A tady je warning na serveru, budou lagy, bugy a tak. Důvod, není stabilní bugy, až nejsou ještě všechny promíky, které ještě nevyšly. Děkujeme za pochopení a vítejte na serveru forevercraft.eu, ale to tam nemůžete, to je normální, to je jako chcete se ještě pravidla na serveru. A nevím, to nevím, přešlo, tady tak ne, tak ne, tady jsou pravidla, to radši už nečtu. No a třeba uvidíte na textu Monster, tak to je Monster. Nepřešovám pravidla, tady je. Máte jako koukovnu, a teď to hostí, ale vidíte. A tady jsou, nevím, tady jo, zkoukejte. No, tak tady nevím, spray, tady je Enderman, tady je věž, tady to je Aquapark, tady no, tady je kurzus, ty to ukážu, rád to řečí chodím, že můžete spát, ukážu, počkejte, 4 sekundy a pak je. No, raz, dva, tři. No, takhle jedete, uje. Můžu jít. Takhle, hop, to jsem. Můžu se tady koupat. No, tak tady takový akvapark. Tady to je rozhleda, to jsem vám řekl. A radši to nechci, ty schody jsou, tady to nevím, co to je. Jmenuje se to lávové nebezpečí, to ani neukážu. Tady fakt nevím kam jít tam, to je jako bludiště. Prostě jo. Teď nevím kam. Můžem. Tady spawn. Tak tady je ten spawn. Tady jsou lidi, tady nějaký mají ty skiny. Jako jiný, než já. Já mám orgo. Vidíte? No, minulý prostě. No a to je verze 1.2.5, tady to jsem ukazoval, tady to je taky prostě jako láva nebezpečí, ale teď to neukážu, teď to jako láva, kuze, hop, tady start, takže více to zatkoumám, tak já ani vám to neukážu už, protože vy jste říkali já no tak tady to bylo. Jmenuje se to forecraft.hard.skákačka. Je to skákačka. No teď to je lampa, teď to je první rok, tak nevím, co to znamená. Tady říkají, že je to zombie, tady je creeperka, klásl, ne, jenom normálně creeper. A něco vám chci říct a s lagama, teď mě se točí myš, velmi podobné. Tady na tomto rohu král zombie s mečem a sekerou. Další protivník je creeper. Tady bum.
promiňte za lidi, protože tady se mi to laguje. Tady je to, tady to, je blbec. Tady je hotel, tady si můžete přespat, třeba chcete někoho spat, ale vám to nedovolí. To je fontána, tady jsou lavičky a tady je kostel. No a tak tady se dělá nějaký ty schůzky jako to dítíko, Gamercraft, teda a dáme teďka na boha. No, tak to bylo minutu ticha. No a třeba chcete do této této servery dobrý, co vám chcete, dávám do popisu IP. No a pak se to můžete pak vyzkoušet a tak. Tady je watch, to vám ukážu hned. A promiňte, že točím moc tou myší, protože mě blbne, to všechny. Takže, kapitáne! Kapitáne? Ne, on nám řek! Ne! Hop. Kapitáne? Halo? Kapitáne? Ty krás. Halo? Česko? Negriefovat, tady se dnes, jo, tady negriefovat, nezničit baráky, nebo osvakovat baráky, nebo urážet adminy, to už znáte. Registrace vám, jak jsem řekl, photocraft.eu, tam se nemůžete můžete jako zaregistrovat, tady můžete dát se VIP nebo VIPko a tak třeba dám, jak je to admin baron, to je admin,